Je to velmi bohatá a úrodná země, zejména na ropu a další nerostné suroviny. Nechte mě jít a zemřít. To je název dokumentu, který se snaží zmapovat záchranu duší i životů jihosúdánských uprchlíků v táboře Bidi Bidi, v jednom z největších uprchlických osad na světě a také v Emauském centru. Jak mohou předat její pracovníci naději a víru těm, kteří viděli hrůzy války a nesmyslného zabíjení? Ve jménu Otce i Syna i Ducha Svatého. Amen. Více ve čtvrtek, 15 minut po 7 večerní. Na Noé+.